Další metodou, kterou bych zmínila, je metoda embryoskop. Je to metoda, při které máme možnost kontinuálně celých 5 dní prodloužené kultivace embrya sledovat 24 hodin denně. Pokud bychom tento přístroj neměli, tak v podstatě se embrya kultivují a když je chceme zkontrolovat pod mikroskopem, tak je musíme z toho jejich prostředí, toho kultivátoru vyndat, dát pod mikroskop, podívat se a zase vrátit zpátky. Což samozřejmě může být pro to embryo i svým způsobem rizikové. Oproti tomu, díky embryoskopu jsou embrya 24 hodin monitorovaná mikroskopickou kamerou a po celých 5 dní kultivace je nemusíme z tohoto ideálního prostředí vyndavat. Navíc mají naši klienti možnost online se připojit k těmto kamerám a konkrétně svoje embrya sledovat jejich vývoj den po dní. A v současné době nabízíme našim klientům tyto dvě poslední metody, které jsem zmiňovala, a to embryoskop a PIXI, do konce června zdarma.